Guarda, se ti guardo, prendo una curva fondo, quando sta a camera sta a morire, onde smazzare i territori della nostra valigia. Straně naproti mezi těma dvouma javorama ta skála, to je hlava Barta Simpsona. Má na hlavě ten smrček. Jo, an der Seite Bart Simpson Kopf mit Herr die Steine. Před 30 lety to byl Indián, ale musím být chybu. Ne,
Čech už nebude. A Zürich bitte, lieben Sie, ist ein Austrian. Wow. Před námi je hlava gorily na levo, prosím, pěkně. Hlava gorily, krásná. Morsi. Erlieb. Kleinere Prinzessin. No, malý princezn. Dodnes jim říkáme pašíři, pašeráci. Chodívávali ze země české do Německa. Co to asi bylo? Bátu, můtu, jodin, den, štěti, oma. Opa ist im wilde klam mit dunge Köchin.